Jaké změny si organizátoři připravili pro letošní ročník? Tak jak jste správně říkala, letošní ročník je jubilejní, tudíž jsme ho udělali opravdu velkolepý. Takže změny je celá řada, respektive nejsou to ani změny, je to spíš vyústění dlouhodobého směru, kterým mohu v Kolín jde. Tedy otevřít se nejenom velmi kvalitní a dobré dechovce, ale i dalším žánrům a přilákat nejenom starší generaci, ale i střední a mladší publikum, což se nám poslední 3 roky daří a v letošním ročníku tomu nebude jinak. Tudíž jsme udělali opravdu nabitý program od pátku přes ostrov na hlavní náměstí po doprovodné scény u Bartolomě, v synagoze a v okolních městech. Jaké speciální hosty uvidíme? Mohl bych diváky pozvat na pátek na ostrov, kde celý den bude představení Kašpárka v rohlíku, což je velmi vhodný pro rodiny s dětma, a následně pro střední generaci vystoupí paní Špinarová a na náměstí v tou dobu bude velký showman Vlado Kumpán, po kterém bude následovat rytmická balkánská dechovka. V sobotu je to Hana Zagorová, kolínský big band Daša, nesmím opomenout městskou hudbu Františka Kmocha a vůbec veškerý dechovky z Kolína, který budou mít speciální monster koncert v sobotu od 7 do 8 hodin. V neděli je to pak velký monster koncert s Bárou Basikovou a s Tomášem Savkou. Jste zmínil Kašpárka v rohlíku pro rodiny s dětmi. Jaký další program pro děti je připraven? Je to celá sobota, respektive sobota odpoledne u Bartolomě je divadelní scéna. Co by si návštěvníci neměli nechat ujít? Myslím, že by se neměli nechat ujít celý festival, který je opravdu jako nabitý programem od toho pátku. Dokonce ve čtvrtek začíná historický průvod, který bude moderovat a vyprávět starosta města Kolína Vít Rakušan. Bude se po zajímavých místech a bude se vyprávět o zajímavých osobnostech města Kolína. Zapomínám na průvod, který je letos taky monstrózní, velkolepej, plný nejenom dechovkových souborů a mažoretek, ale i opravdu doprovodného programu. Další zpravodajství z Kmochova Kolína můžete sledovat na televize kolín.org.